Jak jsem se již zmínil na počátku našeho příběhu, kníže Lothar ponechal svou choť doma bezbranou a bez opory, což jen nahrávalo drzosti ničemu. A tak kněžně Leonidě, strádající odloučením od svého manžela a každodenním strachem o svůj život, nezbývalo nic jiného, než vyhlásit rytířský turnaj a tak se obrátit na rytíře z blízkého i vzdálenějšího okolí. Doufala, že se najde někdo, kdo tu krvelačnou bandu ničemu srazí do kolen, zachrání ji tím od zhanobení a smrti a nastolí tak v zemi opět klid a pořádek. Banda pobudů se opovážila vyzvat veškeré šlechtictvo k turnaji, které je na křížových výpravách. A to je dosti velká opovážlivost. V tuto chvíli bych vás poprosil, abyste povstali a přivítali její veličenstvo kněžnu Leonidu. Vám lidé, i vám, kteří budou na vás všichni, pouzáj, turnaj.
Velice mě těší. S tímto mužem mám osobní spor. S kterým? No, když se potom přemýšlím, tak s oběma. A, tak to jsme dva. A to bych se rád v tomto klání přidal na vaši stranu. Ale jistě, jsem velice potěšen vidět, že Bůh je na naší straně. Síly jsou tedy srovnány. Bohužel vám musím sdělit, že bylo poslední klání a tím je napichování venců. Tak je to tady snadná volba. Prodeši, Richard, nám figurku, je napichování venců. Ještě poslední otázka. Budete dnes bojovat se všichni? Ale jistě, to jsem tě pokládal. Matko! Teď si to uděláme jasno. Tohle je moje bývalá manželka Růžená. Ona chtěla, abych se mi laulil. Stále spolu, že je to kost, co? Vidíš? A jde to i bez keců. První disciplína srážení špalků! Slyším dobře, lidi? Jaký pak špalky? Kde je hlava? My jsme vždycky měli hlavu, je to tak, strýče? Tak si nějakou vyber. Vybívám, támhleč ta se mi líbí, tam vzadu, jak pěkně svítí. To není hlava, to je meloun. Tohle že je meloun, vždyť není zelený. Ještě není zralej. Dobře, tak nějakou jinou. Já to nechci dobře. A proč? Kdo by nám potom tleskal, podívej se, jaký tu mám. No jo, máš pravdu. A co tahle ruce, to by neumřeli. No to už by nám nemohli tleskat vůbec. Tak by se to naučili nohama. Víš co? Nasekáme sílami po turnaji a tamhle u Melouna začíná. U Melouna, už se těším. Já ho nedám. Ty ho nedáš, půjdeš s ním. Co jste to říkal? Pověřte se, zahradí, já vám to ukážu.